minulém díle jsme začali stavět místnost na zběratelské itemy. A jak už určitě víte, tak dneska nás čeká stavení místnosti na Ender dračí vajíčko. A ještě předtím, než začneme video, tak bych vás chtěl poprosit, abyste dali lajčík, protože mi to udělá strašnou radost a je to zdarma, takže se to vyplatí. Jdeme na to. Takže tady takhle máme konec tohohle z toho. Což znamená, že co tady chceš, týpečku? Peníze a hodně moc! Tady si někde najdem schody. Tak, tady se najdeme schody. Ty schody budou výst od tady toho bloku. Takže raz, dva, tři, čtyři. Když tak, ještě budu když tak upravit trošku ten design, no, takže možná až tady se třeba půjdete podívat potom, co toto video vyjde, tak to bude vypadat trošku jinak. Bude to asi dodělaný a hlavně to bude možná ještě trošku upravený design. Tak tady budou schody, které povedou k tomu endervajíčku. Tady bych mohl jít za tu cestu, protože mi to fakt tak tady není dodělaná. Takže tady si vezmeme někde ty bloky. Tady 9 jich máme, dobře, tak to sem dáme. Tak toto samozřejmě pak skopu, ale teďko ne. Takže takhle sem dáme ty white concrete powdery. Ok, lidi, takže udělal jsem se takhle základy té místnosti, jak bude vypadat. Tady teď uděláme takhle celý okruh endstoneu. Takhle to bude vypadat prostě hezky. Vidíte to tady chystá s těma endstonama, ale tady bude prosklená podlaha. Tady pod tím budou emerald bloky, nebo aspoň prozatím, pak tam třeba diabloky, ale teďko mám málo diamantů, takže tady zatím diamanty dát nemůžu. Au, no to bude trošku problém. Tady to lavový jezero je prostě pain, já se tady s tím snažím vyřešit už celkem dlouho, ale ještě jsem to pořád nějak nevyřešil. A vůbec mi do toho nechce, protože to je strašná otrava. Takže to takhle jenom replacenu. Tak, tady to bude takhle, tady to musím ještě vykopat trošičku. Dobrý, takže jsem takhle narychle dáme ten endstone, uvidíme tady prostě to místo na to vajíčko. A jo, snad to bude vypadat hezky, doufám, když tak se vám ozvu za chvilku. Tak, to byl ten endstone, asi hotovej. Ještě vlastně můžeme na to takhle do spoda, ono to bude vypadat i hezky, když tam ten zbytek bude z endstoneu. Mám ho ještě u sebe dost těch endstoneů, jo asi jo. Doufám, že to bude vypadat hezky s těmi emerald blokem, když tak tam dám nějaký jiný bloky potom, to se rozhodne až podle toho prostě, až to bude hotový, co se tam dá. Ale prozatím tam dám emerald bloky, protože emerald bloky jsou celkem dobrý. Tady si pečeme nějaký chorus fruity, aby jsme měli takový ty speciální materiály. Kde jsou ty minecarty? Zaseklý, aha, super. Tak, dobrý, už jezděj, v pohodě. Možná bychom je mohli nechat, ať si do nich dají ty itemy. Tady necháme vypísat ty itemy, prostě horse fruit, teď máme ty, jak se jmenují, purpur bloky, já nevím, jak se jmenují, prostě ty fialový bloky, ať máme. Ty tam teď budeme používat, doufám, že to bude tady vypadat hezky, ještě někde seženu fialový barvivo, doufám, že nějaký budu mít, jestli ne, tak nějaký budu najít. A jo, takže tady takhle necháme vypísat ty horse fruity, no, až to budu mít, tak se zase ozvu. A few moments later. Ok, mám tady nějaký ty popped chorus fruity, našel jsem tady magenta dye, takže máme magenta sklo. Nevím, jestli fialová není lepší, ale není teda přesně právě z těch barev je v tom endu, takže dáme tam asi tu magentu, protože nenašel jsem fialovou přímo, takže tak. Takže vykrátíme nějaký ty bloky, dobrý. A tyhle ty bloky, prosím vás, lidi, budou takhle tady. Jo, tyhle ty bloky budou takhle tady. A vlastně bude to něco jako, je tam to červený dřevo. Tak, tady budou ty purpur bloky. Takže tady mám být kvarc tohle z toho. Tak, hele, nebá to vůbec špatně, jenom teď je otázka, jak vysoký to má být. Hele, asi to uděláme takhle vysoký. To se nám bude stačit, doufám. Když tak to ještě zvětšíme, uvidím. Já tak to podle mě bude vypadat hezky. Já vypadá to hodně hezky. A ještě bych tady udělal takhle z enderu prostě tyčku. No, to uděláme, no to ještě vyřeším nějak. A co to dělat třeba takhle? OK, to je zajímavý design. Ten design se mi taky líbí. No takhle to vypadá hodně, s kým se to takhle líbí. OK, takže takhle to asi bude vypadat. Tak uděláme si tady ten obrys, ať to taky nemůžeme vyplnit. Takže tady takhle dáme takhle bloky. Takhle. Takhle. Ano. Potom to takhle nahoru. Takhle. Takhle, jo, dobrý. A tady to dáme taky nahoru. Tak, tady už je strop, dokonce i nějaký. Ale se pak zruší samozřejmě. Tak, tady dáme tyhle ty, jak se to jmenuje? Purpur bloky, jsou to purpur bloky, já jsem si to myslel, že jsem nebyl jistý. Tak, tady jsem zapněl na, to takhle to být nemá. Takhle, block of quartz. Tak, hej, ale toto actually fakt nevypadá špatně, to se mi fakt líbí.
A to, že jsem vůbec neměl představu, jak tohle postavit, tak jakoby vypadá to hodně dobře. Tak to by byly, ne, ještě tady purpur bloky. A tady, tak samozřejmě sem dáme ty endrody, ať to tomu dá nějaký to světýlko tady. Tak, uděláme si ještě panely z tohoto skla. Ty dáme takhle sem. Hej, to bude vypadat tak strašně dobře. Já jsem to tak strašně těším, až to bude hotový. Tak, tady rychle dáme ty endstony. Normálně, když tak budu moc rád, napíšete do komentářů třeba, jaký blok by si sem hodil třeba víc než emerald bloky. Možná obsidian, ale obsidian už tady. No, každopádně, můžete sem napsat, co jsem pak mohl dát za bloky. Já jsem prozatím pak dám ty emerald bloky. Ale zatím tam mám ty emerald bloky, takže pokud nějaký nápad, co tam dá, tak můžete napsat. Že potřebuji sklo, hodně skla, obsidian a nějaký endstone ještě. Takže, obsidian bude v shopu nějaký. Jo, tak tady si vezmeme třeba těch 22, to bude stačit určitě. Nějaký sklo v shopu, to převezmeme, tak to by mohlo stačit, uvidíme, doufám, že jo. Jestli tak budu trošku sad. A to jsem ještě potřeboval, endstone ještě nějaký a endstone mám tady, abych je nebral ze shopu, tady tak. Hej, to bude vypadat tak strašně dobře, já se těším, prostě až to bude hotový normálně lidi, fakt tohle to je něco, na to se fakt těším v tom Minecraftu, protože to bude vypadat fakt úplně dobře a je to takový flex i zároveň, protože prostě Ender vajíčko je jediný na serveru momentálně, tohle to prostě bude nejhezčí místo na Ender vajíčko podle mě. Tak, tady se necháme škvírku na ty emerald bloky, co tam pak dáme. Hele lidi, fakt mi napište do komentářů, co rád jsem takhle dolů. Mě teď třeba napadly chorus fruity, který by tam mohly vypadat hodně hezky. Ale ty emerald bloky, já nevím, schválně to vypadá s těmi emerald blokama. A tady se mi... Tady se mi někde odložil. Tady myslím, jo. Takže z tak emerald bloků. Tak. Nějak takhle prostě random poskládaný ty emerald bloky. Tady bych je možná úplně nemusel dát, že třeba takhle si to ulehčit. Jo, prostě nějak takhle to poskládat různě. Já nevím, tohoto pak možná nechám udělat Revyho, protože Revyho tohle to baví. A předtím to udělat takhle LEGO Shop Premium. Třeba takhle to udělat, nevím. Jo, prostě nějak to takhle naskládat. Revy mu to fakt šlo, udělal to hezky, takže to tak pak řeknu. Ještě sem dáme ty endrody někam, to tady trošku svítí. Možná to uděláme takhle jako předtím, tam nahoře, takhle. Byla Wood Party a já měl plný inventář, takže jestli jsem dostal premium klíč, tak F. Takhle by to mohlo být nějak, jak to vypadá schválně. Hele, ty emerald bloky k tomu nevypadají špatně. Tak já jsem zatím dám nějak takhle, jo, prostě sem naházím. Prostě úplně totálně random, tam možná nejlepší takhle udělat nějak. Jo, takže takhle tady se tak emerald bloku dáme. Tak to zatím tady nechám. Až po to, co mi napíšete do komentářů, tak to když tak zmíním ten spodek. Tak a jdem se vrhnout na strop. Takže tady uděláme nějaký tyhle ty end stone bricky. A všude, kde je sklo, tak tam dáme ty endstone bricky. Takže takhle, takhle tady a takhle tady. Tak. Takže okolo tady takhle toho skla budou endstone bricky. Jo, přesně to. Lidi, mi se ta stavba fakt jako líbí a myslím si, že to bude moje nejoblíbenější stavba na serveru teďkon, jakože co jsem postavil. Že to vypadá fakt extrémně dobře. Tak a teď tomu dáme efekt těch kvartslavů. Dobře, tady to ještě ale nevychází. A to mi nevychází. To uděláme o jedno větší, vyšší. Ještě to bude takhle. A potom budu chtít takhle dát sem ty slaby, který už nemám, takže vykraftíme nějaký. Teraz vědav, co se z toho stane. Tak to nevypadá zase tak dobře, jak jsem čekal. OK. Dobře, tak to řešíme takhle. Tady vykopem to ten stav znova. Když počkáme, že to můžu udělat takhle. Jo, uděláme to opačně. Otočíme ty endstone bricky a ty slaby. A ty endstone bricky dáme na okraje a doprostě dáme ty slaby. To je řešení jediný asi, co mě napadá. Tak, tady to dáme takhle sem. Ještě sklo, ještě musím vykrátit další sklo. Tohle to barevný. Nevadí. Tak, tady uděláme tohle sklo. Takhle hezky, pěkně. Takže takhle. Normálně lidi, fakt se mi tohle to líbí, jenom mi přijde, že to vnitřní moc osvětlený, jak to vyřešíme. Měl bych nápad, a to asi nebude vypadat moc hezky, protože ty endrody už teďkon jsem nadspal všude, ale když je dáme takhle sem a na to dáme ty slaby, tak to nemusí vypadat úplně špatně. Takhle a sem dáme ty slaby potom. Tak. To vypadá hodně hezky. Líbí se mi to. A i když teoreticky to stačilo udělat takhle, možná. A
anormální počet, to je ještě lepší nápad lidi. Tady takhle doprostřed, dáme to na to sklo. Ano, to bude takový úplně geniální efekt. Jo, to se mi líbí, anebo to může dát třeba pak šalkr nebo něco. Něco dobrýho na efekt, tak to vypadá hodně zajímavě. Jo, mně se to fakt líbí. A teďkon už jenom jedna věc. Dá tam naše ender vajíčko. A vlastně ještě jedna věc. Nejdřív tady vytvoříme subzónu. Odsaď. Podsaď. Res subzone ender vajíčko. Zakážem tady move, takže reset move false. Set egg false. A teď mě zajímá, co to udělal. Tak, egg dělá, zakáže, použít otrčí vajíčka v rezidenci, takže to doufám, že to je kliknutí na to vajíčko. Protože k tomu vajíčku se prostě nikdo nesmí dostat, se není nikdo kliknout. A tady dáme ještě reset trusted false. Jo, že prostě všichni tady nebudou moc dělat nic. Tak, a lidi, jde se na to. Dáme si ender vajíčko, mám ho dát nahoru takhle, že levituje. OK, tak teď jsem se neskutečně lek. Teď jsem mohli smazat itemy a bylo by to úplně nejvíc, ale nejvíc v koncích. Tak, levitující ender vajíčko. Já jsem s tím mega spokojený, tato stavba je hodně pěkná. Jako mohlo to být 3x3, tato místnost prostě tady na to ender vajíčko, ale nehodil bych tady do designu, prostě je to 2x2. Tak je to teda hodně hezky, fakt se mi to neskutečně líbí, ani nevíte jak. Schválně, kdo v chatu chce vidět ender vajíčko? Kdo chce vidět jediné ender vajíčko na serveru lomeno tpa lego 007 las. Ježiš. Já se to poslal dvakrát. Ty debilku. Tak, už se portujou. Sorry, Getix, že se to napsal dvakrát. Ty vado, to je portu. Tak, další, dobrý. Je vidět, že hodně lidí mělo zájem. Jak se tam hned snaží dostat? Ježiš, tady je hráčů. Cookie dokonce dojde. Getix nedojde. Cookie je tady, jo, je tady hodně lidí. Není to symetrické. No není, no, nepovídej. BTV Cookie, zdravím do videa, ahoj. Nice, děkuji. Já vím, že to není symetrický, ale prostě tady je 2x2 cesta a já to intervajíčko chtěl mít takhle uprostřed, takže tak to být muselo. Tak lidi, to by bylo všechno z toho videa, pokud se mi to líbilo, budu moc rád, že like odběr nebo zvoneček, budu moc rád, že vy budete sdílet, budu se to neskutečně moc rád a dám tady třeba takových 50 likeů pro další díly ze Survality. Ještě bych chtěl poděkovat svým členům, mi to nehrázná podpora, že mi na ty členství. Děkuju moc, máme asi 13 členů, děkuju, fakt si toho vážím, pokud členství nemáte, tak si ho kupte. Jak jsem říkal, budou změny členství, pracuju na tom, nebojte se, snažím se vymyslet co nejvíc možných výhod, který bych vám mohl poskytnout. A jo, vidíme se u dalšího videjka, používejte support a creator code LEGO a zdím čus. Já se bojím.